S jeepem tam budeme raz, dva. Ale ne, na něco jsme narazili. Ajajaj, píchli jsme, Leo. Nic se neděje, Katie, máme rezervu, pamatuješ? Co pak je, Hero? Leo, tahle je také píchla. To ne, rezervu máme jenom jednu. To se muselo stát kvůli všem těm kamenům. Uvízli jsme tu. Je tady vážně hodně zeleně, Leo. Jednu z pneumatek můžeme zacpat trávou, takže i když tam nebude vzduch, zůstane stále plná. Jenom musíme jet hodně opatrně. To je skvělý nápad, Katie, ale nejdřív vyměním alespoň tu jednu. Hotovo! Teď natrháme trávu a nacpeme ji dovnitř. Výborně, bude to rychleji hotové. Dobrá práce, kamarádi, a můžeme vyrazit. Hlavně jeď pomalu, Leo. Pneumatika na to není dost silná. Jasně, Katie, takže hodně pomalu. Jsme tady, ale co máme hledat?